prvním bodě volba na rozhovory komise paní Schindlerová, pan Barba, kdo je pro. Já teda ještě dávám na vědomí pořizování záznamu. Volba ověřovatele zápisu paní Kolandová, pan Řídek, kdo je pro. Tady mám před sebou program dnešního zasedání. Má někdo něco na doplnění? Já mám jenom zápis ze školský rady. Jenom oznámím, že proběhla zkuska školský rady. Mám ještě jenom, že jestli teda to bereme na vědomí. Na vědomí. Dobře, tak jenom bych poprosil z minulého zasedání, že nebyl zveřejněn zápis ještě. Já mám obrov zápis. Dobře, tak jo. No, tak to bychom teoreticky mohli pro jinak doschválit, nebo mohli počkat. Co myslíte? Na ten podpis, nebo... Vy to potřebujete mít podepsat, ne? No. Dobře, no tak počkáme. A tedy části pozemku, parcelní číslo 89 a 897 Kalmové sedlo, jestli někdo neví, kde to je, je to žádá o to pan tam pod hospodou ten svah, takový ten sen. Takže ví o tom, jestli má to nechat, této součástí pozemku, jestli to musí nechat udělat geometrický plán. Vychází to cca 200 metrů čtvereční a 40 km, ale smlouvu jsme spalovali až dál ten geologický plán. Má k tomu někde něco, kde je PO, takže... Takže to je záměr pro té. Je to dobře, to je tady. Akorát teda ještě vám doschvalovat smlouvu nebo prostě příští zastupitelstvo. Až bude ten geometrický plán. Další bod je vedej pozemku číslo 913 K.O. Novém sedle. Je to paní Šastý, když tady byly, jak mě hledy ty varianty pozemkových úprav, tak se zjistilo, že u paní Šastý mají plot na kousek, pár metrů, 38 metrů, že to mají na našem, na obecním pozemku. Vyvěšen záměr, kde půjdeme schválit tedy, to se 40 km čtvereční. Záměr je vyvěšený. Kdo je pro? Další bod je vedej pozemku 937 v Novém sedle. Je to tady o autobusové zastávky. Žádá pan 57 metrů čtvereční, záměr je vyvěšen. Má to někde něco, kdo je pro? Držel se někdo? A další ten nájem části pozemku, je to pozemek číslo 361/1 v Kalusečice. Je to na třetí konti.
předseda. Tak je tady, nejmenu jsme to odložili, ze Severočeskou číslo 10, ze Severočeskou vodárenskou společností uzavřít kupní smlouvu, potom smlouvu o zápočtu pohledávek a smlouvu o příplatku. Je to vlastně ten vodovod Nové sedlo Kudeřín, kde všichni se ty smlouvy dostali, který každý zná. Jedná se o převod na vodárenskou společnost, kterými jsme taky akcionáři, které vlastně vkládáme do komaj. Má k tomu někdo něco? Takže nechám hlasovat, kde je to uzavření těch smlouv, jak jsem si čítal, kde je to. A tam je jednou převod a jednou něco kupujou, jo? Všechno to souvisí, je kupní smlouva, tak je odzápočný pohledávek zájemných a tak vystatně. V podstatě my jim to jakoby prodáme, ale nám místo toho dají další akci. Diskuze vlastně proběhla minulé, takže po tom se nic nemění. Má někde něco? Nemá, kdo je to? Podepsat smlouvu? Držel se někdo? Je to někdo tady? Tak je tam to číslo 12, je to nárok smlouvy o nájmu finančního zařízení. Je to ta věc, co se dělá, protáhoval ten plynová přípojka dole v té ulici Polní. A někde něco k tomu? Nemá, takže kde je to? Od číslo 13 je Celnájem prostor pro více podnikání, jedná se o místní pohostinství, který Vova jako vypověděl, a takže to uzavřeme s tou, která tam byla s paní Koutovou, tak to, že má o to zájem, že by se podal žádosti, že jsme jich opravdu za podmínek, které měla předtím 2500 Kč za měsíc. A energie platí dobré? Ano, samozřejmě. Platí vás elektřinu a vodu. Akorát vodu ještě platí nám. Jako v zálohově. Já zálohově, jako pak dál vyúčtování. Jak to mohu vyhovat o stejný. Má k tomu někde něco? Takže kde to jo? Kdo souhlas s plenářem hospody? Rozpočtové opatření. Takže rozpočtové opatření číslo 4. Upravovala jsem tam příjmy jako o dotace, takže vyšlo to minus 70 600 a navýšila jsem příjmy na prodej pozemků 15 000, takže celkem příjmy minus 60 060 a výdaje. Ten úvěr jsem zapracovala na silnice, pozemní komunikace, celkem paragraf 1 800 000, protože já jsem tam měla oprava, tak jsem to tam předělala. Základní školy 41 000, sportovní činnost minus 262 600, nebytové hospodářství jsem přidala 815 000, komunální služby
260 tisíc, komunální odpady 20 tisíc, 65 tisíc. Financování, tam rozdíl mezi příjmy a výdaji je 2 miliony na ten úvěr na komunikace a 799 tisíc jsou je pokryt z naspořených příjmů z minulých let. Takže to je 499, ale 799, on se to zvedlo, to je o 300 tisíc. Ano. Dobře. Můžu se zeptat? Já jsem nevěděl nikdy. Těch minus 200 tisíc ze sportovní činnosti, to je jenom přesun peněz, nebo tam byli, tam jste měli... Tam byla ta inline dráha, která se teda dělat nebude letos, někdy třeba jo, takže tam se... Ty peníze jsem z toho vzala, jo, se jo. To jsem a nebude se dělat, proč? Nedali nám dotaci, nebo? No, dotace už nám jednou dali. Ta se vracela, že jo. Vy jste nenašel dostatečně rychle fixku, ale to nám udělal. Jo, myslím, že to bylo trošku jinak. Jako, vzpomínáte si na to, jak to bylo? Já si hlavně pamatuju kostel, ale myslím si, že nebudem otvírat starý šrám. Co si to nevíš? Takže má to někde něco, kde má to nechám hlasovat, kde bylo s rozpočtou změnu číslo 4. Takže asi někde. Tak, další bod máme 15. Změna číslo 3 zemního plánu nového stedla. Všichni jsme to dostali, takže to těch 50 listů nebudu přečítat. Jenom hodl, kdo se zdržel v tý 14. Pan Zíbek. 15. změna číslo 4, kdo se vlastně jedná, kdo to požádala paní Ašenberdéva, v tom Čínově o ten, asi to bude jako stavební parcela. Je to tam. Klasickou věc, že to asi přišlo včera, mohlo to přijít před týdnem nebo 14 dní. No, je to z mého zemního plánu, je to zásadní věc a prostě přijde 24 hodin před zastupitelstvem. Je to poslání námitky a to přišlo ve čtvrtek na hlavu. Já to dostala od toho zpracovatele a to nevím, tak to poslala. Tam taky byly krásky, tuším, jak dlouho trvalo, ale to na to. Nebo to, že to s tím musí seznámit. Tak já jsem si myslela, že zastupitelstvo bude ke konci měsíce, že jo? Když bylo teď na začátku z nějakého důvodu, tak jsem tady začala rukovat, pane Karvá, takže žádná záležitost to není. Já to nehledám žádnou záležitost, jenom prostě říkám, že takové zásadní věci by měly hodit včas. Měly by, no, ale rukovalo se to blbě ovlivně. Ale tohle není nic tak velká změna. Ale je to územní plán, změna územního plánu, to znamená, že si to musíme přepísat, zjistit, jako se tam chce směnit. Máme dlouho, že to všichni ví. Má to někde něco v tom bodu číslo 15. Nemá, nechám na stavbě, byl schválený změny číslo 3 územního plánu. Zkoušeli jsme to s ním. A můžu se zeptat, s kým jste jednal? No, mně přijde 93 tisíc za to, že necelých teda
za to, že nám v podstatě jakoby obeženou obec jako drátama velmi vysokýho napětí docela málo. No. I když je to jakoby smlouva o věcním břemenu prostě na náš pozemek, no, ale stejně. Jako, aspoň to osvětlení mohli sdílet. No. Jestli jako tady se mohli snažit plynaři, který teda jako trupe aspoň v zemi, že se na těch pozemcích dá teda nějak velmi těžko teda hospodařit. Ale prostě dráty tady prostě budou prostě strčet, budou tam prostě podchodit, jako je natírat a mají tam hlavně taky jako docela velký ochranný pásmo. Já si to není vedený někde, jako kdyby to měla, kdyby se tam něco mělo stavět, nebo kdyby... No to je jasný, už se tam nic stavět nebude. To jsou hodně tam, kdyby se no, to nám nadspali do té dvojky, to prostě no. Přišel z toho ze zvěrky do ústí. Ale že plynaři se snažili, no, takže čeps jako kor teďko, jako když budou mít takový prachy, tak z toho něco vymátit, no. Pro lidi samozřejmě. Takže má někdo k tomu ještě, že nechám hlasovat, že to schválení smlouvy o svízení věcem otevřené. Tak a poslední bod číslo 17. Já jenom na vědomí, že se 31. srpna sešla školská rada. Šlo jenom o to, že se každý rok musí schválit ten rozvrh a takový ty základní. Jsou to teď od tomu konce? No, mě se ptají, oni tak dva a ještě tam. No. A úplně na který se vypadalo. Tak. Všechno. Jenom to musí být, to jenom vlastně chvátko. Jo, takže když jsme vyčerpali bude 1 až 17, tak já vypívám na kluze, jestli někdo se má. Už píšel nějaký plyn, nějaký plyn, záležit pro školu. Pro školu? Jo, pro školu nevím, to mi nemáme. No, ale obec vyšla pěkně, jo. Vlastně všechny ty objekty ještě jsme ušetřili. Jako nevím, jak je to zamožný. Ale tak jsme všechny ještě ušetřili a zálohy máme na příští rok stejný. My máme, jako si myslím, ještě na ten další rok to fixovanou to, ale tak všechny objekty, že by byla menší zima. Jako, než to řekli. To fakt jako, mě to udivilo, já to včera v noci dělala, jo, protože ten plyn jsem chtěla ještě dát do rozpočtovky a ušetřili jsme. Všechny objekty, nevím. Jak se všechno zvedá, jsme na tom dobře, nevím, jak se... Ale to asi nebyla fixovaná, nebo byla fixovaná. Jako škola ta nevím, no. My jsme to obec asi měli zapisat. Oni přišli včera, ty faktory. Byla hezká fotka v novinách, jako hezký tabátek, tak se tam jeden tabátek bude vydělaný. A vám se to nelíbí, ne? Mně se to nelíbí, že to není vydělaný, ale vůbec to není vydělaný. A nehledě na to, že se tam ještě na tu střechu vedle. Víte, jak dlouho prší vůbec tady? Prší asi ne. Vy jste tam poslali lidi, který tam protáhli lešení, rozebrali střechu a teď tam za 4 měsíce tam prší dovnitř. Bude se to dodělat. Ale kdy? Tam se najednou, ještě jste mi odpověděl. To je normální? Hej, kaštěná, to není. Kaštěná,
14 dní. Tak vy tam pojedete? Tam půjdu. Dělat to po kino musím. Já vám řeknu, že je krásný, že vám překáží nějaká popína. To možná dělá větší okrasu, než to, co tam je teď. Jako jo. Je hezký, že vaše lidi po roce uklidili popelnice, ale to, že to jdou uklidit a některá z nich tam udělá potřebu, koukám na to, vyhází za to kapesníky, to mě přijde normální. Dole jsou naházení taši, nikdo je neumí, třikrát přes to jde sekačka, přes hromadu taše, taky nikdo. Tak vy tam nechodíte, ne? A jaká z mě otázka, Milene? Kromě toho, že stěžuješ, je nějaká otázka z toho plyne, z toho plyne? No jasný, kdy to bude hotový, já jsem se ptal, že nebude hotový. Takže nás nikdo už bylo zodpovězený dál. Ale kdo to bude dělat? To by nemusí být přece, to by nemusí zájem. Pro, pro, 4 měsíce, je otevřená, to by to vadilo. Otázka byla položená, byla zodpovězená. Otázka, kdo, tebe nemusí zajímat, tak je to jeho pravdu. Dobře, to bude dělat firma. Zajišťovat obec. Obec to bude zajišťovat, jo. Jo, a ještě další věc, tam se nevyváží biopa u nás, jo. Prosím? Biopa se nevyváží. Vyváží se tam všude, kdo si ho dá ven. A to je kam ven? Před svůj nemovitost. A teď jo, před nemovitost tam je? A nebo takhle, no když tam pak je a bude vaše paní s mnoučetama rozkopit, to tak taky to je hezký, ne? Proč do toho vnášíš ty osobní prvky, ale ne? A proč bych to nezačal? Ne, proč bych to nezajímá, ale... Ale proč? Ale třeba to zajímá, ne? No, myslím si, že ne. To tak a tím starosta teda dá záchod, když chodí dělat potřebu za to, za příděný odpad. Máš pocit, že tady ta debata je nějaká jako hodnotná. A proč by nebyla? No není. A to by to přijde normální? A mě to je úplně jedno. Aby zaměstnance obce udělali potřebu. Pan starosta asi nemůže u každého stát z toho. Tak tam dá fotopas, ne? Nebo z kapesy. Tak je tam dá fotopas, děti měl na všechno. Víš, my jsme jako natáčeli, to dělá potřebu. No když ho to dělá? To si trošku uchylné, ne asi. Tak dobýváme další téma. Já prosím, jo. Jenom odpovím jinak, pane Bukovský, VC tam mají trojku na bývalý pilet. Tak jim to řekněte, jak tam chodí. Tak jim to řekněte, že vidíte. Já nevidím. Já se chci zeptat, ty oficiální stránky obce, ty jsou oficiální stránky obce? Oficiální stránky obce jsou oficiální stránky obce? Ano. Tak já se ptám starosty, nějaký úřednice. Já a tam na těch stránkách, jo, tam se vyjadřujou zastupitelé, nebo to se tam vyjadřuje? Oficiální stránka obce, tam se nemá kdo co vyjadřovat ještě. Na stránkách obce se nemá kdo co vyjadřovat, jo. No samozřejmě, když je to oficiální stránka, to je snad jasný. Já právě nevím, proto se ptám. Tak mi řekněte, pane starosto, nebo paní Kovandová, proč se tam někdo vyjadřuje svým jménem o mně? To já nevím, ale jak by se na oficiální stránku dostal, aby tam někdo něco u vás psal pro Boha? Já jdu normálně za starostou, za úřednicí obce a říkám jim, že prostě, jestli teda tam budou nějakou slavnost konat, že si musí zaplatit elektriku. No. Vy jste mi řekl, že jste to paní dceři vysvětlil, že to prostě nechcete za ty peníze. Já jsem nechtěl na tom nic vydělávat. Jo. A vy mě tam dehonestujete na těch stránkách, tak kdo to tam napsal? Vy nebo ta úřednice? To je na Facebooku, to nejsou oficiální stránky obce. Ne, je to na stránkách obce. Ne, samozřejmě, že to je na stránkách obce. Já si neplesu nic, to je normálně sociální síť, tak obce, no víc se to tam není napsáno, Dita Sikorová. A já protože tam bylo X. Já jsem za váma byl. Vy jste mi tam vykládali to o tom, že se vám chcím stít, já jsem přišel slušně, pak jsem šel tamhle za obcem a řekl jsem prostě, nemám proti tomu nic, ale nejsem prostě o to, jako Italové platili elektriku vám nějak, tak prostě to skončilo. A vy tam napíšete nějaký takovýhle řeči. Je to pravda.
Dobře, ale proč, tak jste to měla tam napsat pod A až do Z, co jaký byl náš rozhovor. Ty zmlkni, na tebe já nejsem zvědavej, ty. Jenom mi stáka to řeče, ani si pane starosto, je před volbama, jo? To jenom upozorňuji. Neodklidil jste smetiště z mýho pozemku. Vyjezdili jste cestu. Můžete si mluvit potom. Na celou cestě. Tady tu cestu, jak jste tam zasypali od těch novostaveb. Ta je prostě na mém pozemku. Já jsem vám řekl, odklidte to. Nemáte žádnou smlouvu na ten pozemek. Já jsem vám ji nabízel, jestli chcete nějaký pozemky, že uděláme smlouvu. Nic takového jste neudělal. Měl jste odklidit vaše kompostiště, kde je navezená suť a bordel. Neříkám, že to tam navezla obec, ale užíváte to tam. Nic takového jste neudělal. Proč? Řekl jste mi, to stihneme. Pokud si pamatuju, tak po minulém zastupitelstvu jsme seděli tam u mě. Ano. Já jsem říkal, že tyhle pozemky, pokud by to šlo, že bychom chtěli změnit. Když se jich řekl, to myslíte, že teď nevíte. A tím to jako zkusíte to tak. Není, vymýšlíte si. Nic takového jste neříkal. To tady říkáte hloupou obhajou. Říkal jsem o tom, že pane Sýko, ano, pane Sýko, já jsem vám říkal, že prodávat nebudu. No, změnil, a to jste říkal, že ne. Ano. Takže jsme mluvili o směnách. Mluvili jsme o tom. Vy jste se ptal na ten lesík vzadu, že to bylo schválené zastupitelstvo, já jsem říkal, že ani směna nebudu, že pokud něco chcete, tak jdu pronajmout, anebo prodat. Vy jste o žádné cestě nám nemluvil. To samé o tom, jak máme tu skládku, ten bioodpad, jak jsem nakrýká, tak si jdeme ten náš úsek, my se necháme ten váš, je to jedno, je to ostatní plocha. Já si dobře pamatuju, co jste říkal. Takže my jsme to se s váma dohodnout, buď směnu, nebo nájem. A platí. Stejně jak máte nějaké naše, musíme si pak sednout nějaký pozemky o to přepelné a ty, jestli si dobře pamatujete. Jestli si dobře pamatujete, je to možný, já vám klidně vrátím, si po ní to ne, až bude čas, tak si na to sednem, ale ten budete chvít, ten za to, ten to, by to na to. Já jsem říkal, že to je ten poslední zastupitelstvo, tady toho zastupitelstva, a tady bylo občanů Berbira, který ještě běhá po lese. Takže nový zastupitelstvo evidentně může s panem Budráčem jednat, jestli je spolej, ale nemá co se tady o tom budu bavit, protože to 14 dní všechno jiné. Ne, tak ale tady to způsobil tady pan starosta. Ale dobře, další, tak vy si tam něco špitáte, my tady o tom vůbec nevíme. Co si špitáme? To něco jste si tam řešili s osrovým. Já jsem tam za ním přišel, ale já to nemyslím jako špatně, vy jste si tam něco řekli, asi jste se třeba jinak pochopili, a my to tady poslouchám, že jste si nerozuměli. Tak prostě, jako pocit, se tím neděje. No dobře, no, já, ale vidíš, že teď evidentně třeba a bude říkat, že to není jeho věc. No nevím, to je věc, budeš s ním muset začít nový jednání, logicky. A je pořád do obce, tak je jedno, kdo za obec jedná, jestli je to Petr nebo Pavel, ale o směně jsme mluvili, o plnájmu jsme mluvili, o zámku jsme mluvili. Ne, hlavně vy jste chtěl vodu nějakou, ta fotbalový hřiště. A o vodě jsme se bavili. Jste se vás a o vodě jste se, jsme se bavili. A vy jste taky řekli, že to pro mě slíte. To jsem řekl, že pro mě slíte. To samý o tý skládce. Takže dobrý. Jestli je něco na Facebooku, tak se na to poukni. Tak, když já to vytiskni do příště, nebo to pošlete panu Budráčovi, nevím, či to se ho dotklo. Protože na Facebooku si každý píše, kdo co chce, je to za to, že... Tak to nevím, že si tam každý píše. To je tam značka Obec Nové sedlo. Ale no jasný, to si můžeš to udělat, ale Miloško, Drnáč, Farma. A tak ti tam budou lidi psát asi. Ale tady se dá připojit ze strany Obce Nové sedlo, tak je to taky, asi ale to podcast na Facebooku. Tak je to oficiální stránka. Ale to, že tam píšou na Facebooku lidi, ano. To se neobjevuje na tom oficiální stránce. Ale někdo tam napsal na Facebooku, no to, ale za to nezodpovídáme. Tady je to napsané, ale jako by profil. Proč jste to nenapsala? Ale to je oficiální profil, jo? Prosím, ještě hrozi se po...
No, to je jazyk za kraviny, to je asi nová stavba. Ale úplně kravina není, ale vy jste měli mezi sebou. To nás to nemusí úplně zajímat. To zase prosím si, jestli pro, jestli pro, to dítě bude, pro ty děti bude obnovení to hřiště na ty kola. To, co se zbouralo potom. Pantrekový hřiště. Jo. Za 14 dní jsou volby, o sebe není zastupitelstvo, možná už jsem to teď říkal před rukou, tak je možná zbytečný tady o tom se bavit, že tady mám třeba stíko se nejde. Jestli se 20 po ruke? No tak víš, že se to nestalo, jsi nevšim. Dělali se jedný věci, ještě má někdo něco, nemá, takže děkuju za úplně. Já jsem se jenom chtěla zeptat, my tady vidíme 14 let, když jsme se stěhovali, přistěhovali, tak vlastně byl tady starosta pan Kořenský. A já si teda úplně nevybavuju to, že když se vlastně měnily ty pozice vás za něj, že by vás pan Kořenský nějak jakoby napadal nebo něco takového. Protože já jsem tady bydlela chvíli, jo, jako já měla fakt jiný starosti, než chodit na nějaké zastupitelstvo. A aby pan starosta psal, jestli víte, že v konci měsíce září se konají volby do obecního zastupitelstva, kde si občané zvolí nové či starostové občany, kteří povedou vaše obce. Jen otázku, zda se dá cestou pětiměsíčního experimentu. Co to je za blbost? Pan Kořenský tady byl asi 20 let. No dobře, ale to mám, jako mám říct, že pan starosta tady je 14, 12 let. A taky to je experiment, to je trošku blbost. Můžete to tak nazvat, teď by to nebylo. Ale tak jako do veřejný, jo. Dobrá, no, tak jako jo, no, super. To bude jako nějakou nadávku, nebo je? No jako vůbec se mi to třeba nevím. No je to teda, to při nejmůjčím dehonestace někoho, a já doufám, že jestli ten, toho Stárka tady zvolej, takže, takže ho tak nebudete nazývat, takže že bude normálně se chovat a normálně řešit věci. Ne tak, jako vy je řešit jenom prospěchu a svý rodiny. Jako nás tady balabutíte 4 roky s nějakým zajícem a tak dále. Teď o co mi jde, že si to, že jsme si to soho tady udělali za ty leta firmu a děláte jenom co je prospěch vám, když to tak to je, že jo? Prosím. No ne, odpovězte. Minule jste tady vykládal, že potrestaný nesmí jezdit s technikou. Já vám je ukážu natočený, jak jezdí po hlavní silnici s nakladačem, s traktorem, ze všim. To je normální. To je normální. Ne na stavbě. A kde dělají nejvíc potrestaný? Kde dělají? U lidí na baráku. Ne u pana Zajíce. Jestli byste to takhle obětali pro všechny ty stavebníky, co tady dělali. Ale to tam dělali, každý den tam dělali. Ale hodně to v rukou voličů, tohle ne. Jo, je to v rukou voličů. No jistě, že? Není to v rukou voličů. Je to v rukou voličů. Ježiš, je oni dva, na ně mají stejný názor, jako by taky nebudou volit, ne? Jo. No. To jsou akorát zaklínadla, že jsou v rukou voličů. Když lidi nejde volit, tak se ti hodí, když pak jsou tam ty, co se ti líbí. Mně se nic nehodí, já jenom upozoruju na nějaký nešvar, který se děje. To děláš dobře. Tak, to jsem rád. Ty musí to každý s tebou sdílet teda a používat slova, aby něco bylo normální. Já to taky nikomu nevnucu, aby to se mnou sdílel. No, tak to jsme rádi. Ještě někdo něco má, takže vám děkuju. Děkuju.